Hranice mezi šílenstvím a normalitou je velmi tenká. U muzikantů navíc vždycky nejistá, což je asi důvod, proč se každoročně koná v psychiatrické léčebně v Bohnicích festival Mezi ploty. Letošní 15. ročník proběhl 27. a 28. května. Úžasný. Já se cítím zase konečně jako doma. Perfektně. Speciálně, protože jsme přijeli ze skupinou Armadejka s celým týmem. A navíc jsme drželi 20-denní plus, si můžu vynormálně říkat, hladovka, ale my to držíme jako psychotronický pokus, že hlady neumřete, že jídlo je dobrovolný. Černé, příhodné, požené, štěstí. Já myslím, že žádný hranice neexistují, že hranice si děláme my všichni. A prostě, jak říká moje babička, čemu věříte, to manifestujete, to je. Záleží na nás. Svým způsobem můžeme začít věřit, že vůbec nepotřebujeme tohleto všecko. Že můžeme vytvořit úplně novou planetu třeba. Nebo žádnou planetu. Se s námi navždy svítí. Je navždy s námi spirit žití. Ať víru, co věřit nemáte. Třeba budeme vypadat jak drasy. Jako 12 sílový drasy, protože třeba už nás nebude bavit. Mít ten futrál ženský nebo mužský. Třeba budeme jenom miliony hvězd. Záleží na nás. Záleží na vás. V co věříte? On ještě Země. Jupiter. Země? Tam nic není. Ježišmarja. Ty kluci, ty zase vybouchli. Je to, co žijeme, normální anebo šílený? Život je fakt docela zajímavý, není šílený. Šílený život je, když se stane fakt něco jako drsnýho, jo. Je světová válka, nebo tě zavřou do koncentráku, jenom kvůli tomu, že seš jinej. Tohle, co prožíváme, a zaplať pámu, jo, je prostě v klidu. A my jsme vlastně vy a vy jste vlastně my. My jsme jeden nesmrtelný obrovský spirit, plný lásky, kosmický. A my všichni umíme zázraky. Vy, všichni, my.